Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu. Znalosti znamenají moc. Stále čteme základy sociologie 6, hlavu 21, harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. No a dnes budeme, pochopitelně, tak jako vždycky, pokračovat tam, kde jsme minule přestali. A my jsme přestali u takového pěkného příběhu ze života, který se stal v období po velké vlastenecké bálce v Rusku a který svědčí o tom, jaký v té době měli lidé přístup k práci. Já, abychom to měli, my jsme ten příběh celý nedokončili, takže abychom to měli pěkně v jednom kuse a pohromadě, tak přečtu celý ten příběh, respektive Překopíruji ho, ten začátek, z minulého pořadu a potom plynule navážeme jeho pokračováním. Já vám nyní již přeji příjemný poslech a dobrou soustředěnost a dáme se do toho. Z pamětí L.I. Brežněva, obrození. Je také možné se dozvědět, jaký měla k práci přístup tato masa nechvalně známého sovkovského dobytka. V níže uvedeném úryvku z Brežněvových pamětí se pojednává o pracích na obnově záporož staly, zničené v průběhu Velké vlastenecké války, které měl jako tajemník záporožského oblastního výboru VKPB na starosti sám Brežněv. Usilovali jsme o starostlivý přístup ke kádrům, cenili jsme si ovzduší partajní srdečnosti, které již v naší organizaci tehdy panovalo. Já jsem nikdy nebyl přívržencem hrubého, užvaného, nebo jak tomu někdy říkají, tvrdou vůlí. Prosazovaného řízení. Když je člověk zastrašen, tak na sebe žádnou odpovědnost nevezme. My jsme nepotřebovali lidem ruce svazovat, naopak jsme podporovali jejich co nejširší iniciativu. V těch napjatých podmínkách bychom bez novátorství a aktivního hledání ničeho nedosáhli. A mimochodem řvát na lidi v pokojných a klidných dobách je už úplně mimo. Uvedu takový případ. Příklad. K montáži jsme využívali věžový jeřáb BK-151, v těch dobách považovaný za výkonný. Lidé chtěli urychlit práce, přetížili ho, jeřáb spadl a porouchal se. Když mě informovali o této havárii, rychle jsem tam běžel. Slyšel jsem křik, hluk, stál tam pobledlý jeřábník a už stihli přijet i lidé z kotlového dozoru a dokonce i z vyšetřovacích orgánů. Klid zachoval, zdá se mi, pouze kuzmin. Teď tady k tomu. Kotlový dozor byl v SSR kontrolní úřad, který byl součástí státního důlního a technického dozoru a měl na starosti dodržování předpisů v oblasti výroby a bezpečného provozu parních kotlů, tlakových nádob a zdvihacích zařízení. A N. Kuzmin to byl ředitel závodu Zaporožstal. Takže Brežněv. Psal, že klid zachoval, zdá se mi, pouze Kuzmin. Žádné oběti, zeptal jsem se ho, ne, odpověděl mi. Spadl velice šťastně. Kdyby se to snažili speciálně propočítat, tak by se jim to tady v té naší klačenici lépe nemohlo povést. Začali jsme zjišťovat, co a jak a skutečně jeřáb spadl na volný úsek a nikoho nezabil, nic nezničil, ale už se začaly ozývat hysterické výkřiky. Je to záškodnictví jeřábníka i stavby vedoucího za katr. Chci, abyste mě pochopili správně, píše Leonid Brežněv. Já jsem pro přísné a především neodvratné potrestání skutečných ničemů a zločinců, jejichž vina byla plně prokázána. Ale tady, když jsem se přesvědčil, že nešlo o žádný zlý úmysl, jen o neopatrnost, jsem je požádal, aby změnili tón. Nač vytvářet atmosféru nervozity a strachu? Naopak, s oporou na pocit hněvu, vyvolaný tímto nezdarem, je nutné lidi podnítit k tomu, aby hledali co nejrychlejší, a nejrozumnější řešení vzniklé situace. A východisko bylo nalezeno. Stavebníci použili systém jeřábů kotvených chlany, takže montáž mohla pokračovat a dokonce to ani nenarušilo pracovní harmonogram. Čím by prospěl přísný trest lidem stavbě dílu, kterému sloužíme? Řekněme, že by tento příklad zastrašil další jeřábníky a stavby vedoucí. Kdyby však naši úderníci a inženýři novátoři začali pracovat odtud až potud v a dodržovat všechny předpisy, mohli bychom zapomenout na splnění našich šibeničních stavebních termínů. Žádná nauka o obnově toho, co bylo zničeno, vypracována nebyla. Učebnice, které by učili, jak z popela pozvedat spálené, zničené, výbuchy, rozmetané stavby, Napsány nebyly. Všechno se to dělalo poprvé, všechno od začátku. Sám ten úkol byl smělý a důležité bylo nezničit ducha novátorství. Bylo zapotřebí podněcovat kuráž všech dělníků, inženýrů i partajních pracovníků to léto, které bylo tak horké v přímém i přeneseném smyslu, na všech úsecích údernické stavby lidé lámali obvyklé normy a tím pádem také museli i riskovat. Ale jednalo se o riziko opodstatněné a promyšlené, opírající se o znalosti, zkušenosti a dobrý kalkul. Bylo například nutné sundat ze železniční plošiny stojan válcovací stolice vážící 82 tuny a jeřáb jsme měli k dispozici 30 tunový. Na základě všech předpisů byla potřebná výkonnější technika a tak mohla pracovní brigáda jednoduše složit ruce do klína a nedělat nic. Najděte výkonnější jeřáb, doveste nám ho sem a my si na to počkáme. Lidé se však zachovali jinak. Tady jsme minule končili a nyní navážeme. Starší mistr vazačských prací Aleksandr Nikolájevič Čepiga, mlčenlivý a dokonce na pohled nevlídný, obyšel plošinu ze všech stran, prohlédl si ten příšerně těžký stojan a potom základy, které pro něj byly připravené něco si promyslel sám, potom poseděl s brigádou, s inženýry, prověřil výpočet a výsledkem bylo číslo, které u nás lidé nazvali cirkusovým. Mezi plošinou a základem vybudovali rampu z pražců, potom přivázali stojan za jeho vrchní část a na v povel, potom jeřáb, ten samý 30 tunový, přesunul tuto část na rampu. Potom přivázali Stojan za jeho druhý konec a opět ho posunuli směrem k základům. A tak postupně dostali Stojan do potřebné polohy. Ten trik spočíval v tom, že celou tu dobu hlavní část váhy spočívala na tvrdé opoře. Byl to skutečně trik založený na důvtipu vynalézavosti a přesném kalkulu talentovaného pracujícího člověka úplně stejným způsobem se potom přesouval stojan nůžek válcovací stolice, který už vážil 130 tun. Časová norma přitom byla 90krát kratší. Podobný případ se potom odehrál i při obnově teplárny, kde byl těžký buben kotle zdvíhán do velké výšky. Práce to byla na nejvýš odpovědná a potřebné jeřáby tam také k dispozici nebyly. Jeden z inženýrů však navrhnul kombinovaný zdvih s pomocí málo ramene a příhradových nosníků samotné budovy odborníci Sajus pro montáže spustili poplach, ale když přišli do kotel nové haly, stál již buben na svém místě a místo několika dnů to trvalo 32 minut. Jednou jsem přistoupil ke skupině montážníků, kteří přijeli ze Stalingradu. Zdravím vás, soudruzi gardisti. Nenazval jsem je tak jen kvůli tomu, že mnozí z nich ještě nosili své vojenské blůzy, ale i proto, že montážníci měli dělat dokončovací práce. To na nich závisel náš konečný termín a, jak se říká, ustoupit nebylo kam. Zeptal jsem se jich, co je nového na jejich úseku a oni se jen smáli. Když jsem se dozvěděl, co se u nich přihodilo, rozesmál jsem se i já. Byla to zábavná historka. Dostal se k ním výkres, na kterém byl kategorický příkaz. Havarijní, udělat ještě dnes, Livšic. Montážníci si to prohlédli a zděsili se. I na základě těch nejtvrdších pracovních norem to byla práce na tři dny. Neobešlo se to bez silných slov, ale co dělat? Přistoupili k tomu důmyslně a smontovali to ještě ten den. A potom k ním najednou přiběhlo děvče z konstrukční kanceláře. Kde je ten výkres? Ukázalo se, že ten příkaz soudruha Livšice, šéfa energetického sektoru Gypromezu, vůbec nebyl určen montážníkům. Žádal pouze udělat kopii daného výkresu. <laughs> to je opravdu roztomilé a pokračujeme v pamětech Leonida Ilíče Brežněvá. Doslova na všech úsecích lidé pracovali obětavě, talentovaně a odvážně. Stávalo se, že se nevraceli domů, dokud nesplnili úkol a zůstávali na stavbě i několik dnů. Zdřímli si někde v koutku 3-4 hodiny a opět do práce. Vznikla atmosféra, o kterou se od samého začátku oblastní výbor snažil, atmosféra všeobecného úsilí, ohromné cíle a nevyčerpatelné víry ve své síly. Pocítil jsem, píše L.I. Brežněv, že na stavbě došlo k rozhodujícímu zlomu. Teď už půjdeme stále jen ku předu a ku předu. Vyrostla pracovní garda, která zvládne v krátkém čase zrealizovat ty nejsmělejší plány. A teď bylo důležité nepřijít o toto tempo a jako na frontě dobývat opevnění za opevněním. A teď už zase autoři končí ten výtah z pamětí L.I. Brežněva obrození. Jenže tento vztah k práci se začal postupně vytrácet, když byrokracie, která se proměnila v parazitickou vykořišťovatelskou třídu, zorganizovala státní převrat, v jehož průběhu zavraždila J.V. Stalina a L.P. Beriu a nastolila svou korporativní tyranii. Tady ještě k tomu, poznámka, tak si ji přečteme hned. Je to k tomu, že buržoazie se proměnila v parazitickou vykořišťovatelskou třídu. Napomohlo tomu zrušení partajního maxima v roce 1934. Partajní maximum, maximální měsíční příjem, který měli právo dostávat členové VKPB ve vedoucích funkcích v institucích i podnicích. Partajní maximum bylo zavedeno dekretem Šeruského ústředního výkonného výboru ze dne 23. června 1921, který stanovil, že mzda z odpovědných pracovníků nesmí převyšovat 150% z úrovně průměrné výplaty institucí a podniků, které jsou jim podřízeny. Tento dekret omezoval i možnosti vedoucích pracovníků přivydělávat si vedlejšími příjmy. Ze sociálně řídícího hlediska bylo partajní maximum užitečné, neboť motivovalo řídící pracovníky ke zvyšování kvality života ve společnosti výhradně díky zvyšování kvality sociálního řízení, aby tak rostla kupní síla rublu, průměrné mzdy v jejich institucích a podnicích, aby se rozšiřovaly fondy společenské spotřeby. A ještě je to motivovalo k tomu, Přecházet z řídící funkce na jinou práci, kde nebyly příjmy omezeny, partajním maximem, takže tyto funkce uvolňovaly schopnějším řídícím pracovníkům více oddaným ideálům komunismu. Po zrušení partajního maxima se začala byrokracie rychle transformovat do společenské vykořišťovatelské agresivně parazitické třídy a v této podobě přetrvala až do dneška. Její agresivně parazitická podstata se projevuje v monopolně vysokých příjmech mocenských byrokratů, v jejich beztrestnosti za zločiny a v nezákonném odírání zbytku společnosti. Tak to známe velmi dobře a především tedy z dnešní doby. Za toho socialismu to jistě existovalo, ale jenom do nějaké míry daleko, ale daleko menší, než jak je to dnes. A vrátíme se zpátky k základnímu textu. Četli jsme o tom, že právě tato byrokracie zorganizovala státní převrat, v jehož průběhu zavraždila J.V. Stalina a LP Beriu a nastolila svou korporativní tyranii. Protilidový charakter partajně byrokratického poststalinského režimu se otevřeně projevoval nejen slovy v závorce Hanebná zpráva NS Chruščova na 20. sjezdu, ale i činy. The střílení do schromáždění demonstrantů protestujících proti rozhodnutím přijatým na 20. sjezdu KSSS očernujícím Stalina, to bylo v březnu roku 1956, a střílení do demonstrantů v Novočerkasku, kteří protestovali proti zvyšování pracovních norem na pozadí zhoršující se ekonomické situace v důsledku záškodnických reform Chruščova režimu 1962. V míře upevňování byrokratické protilidové diktatury se ten vztah k práci, který kultivovali bolševici, během desetiletí prakticky vytratil ze života, stále však zůstává uložen v lidové paměti. A když se L.I. Brežně vstal generálním tajemníkem UV KSSS a hlavou státu, tak bohužel nenaplnil naděje lidí, kteří doufali, že se stát vrátí k politice bolševismu. Výčitkou režimu, který zosobňoval, se potom staly Stalinovi portréty na předních sklech nákladáků v závorce Masový jev v 70. a v první polovině 80. let 20. století kdyby L.I. Brežněv dokázal zajistit sesazení byrokracie z jejich výšin, obrodit politiku bolševismu, aby se bolševický vztah k práci stal běžnou normou, tak by se žádná přestavba a následné sociální katastrofy v našem státě nekonaly. A tím pádem, vážení přátelé, ani v tom našem. Navíc byla ve všeobecných školách, středních technických školách a učilištích, i na vysokých školách a fakultách. Pro pracující ve 20. a 30. letech 20. století využívána brigádní forma výuky. Jejíž podstata spočívala v tom, že se třída nebo skupina studentů rozdělila na v uvozovkách brigády a kontrola prospěchu byla prováděna způsobem, že byl v uvozovkách člen brigády vyvolán, aby odpověděl na otázky a známku, kterou takto získal, dostali všichni členové jeho brigády. Z hlediska individualistického chápání světa je tato brigádní metoda hloupostí a nespravedlností, neboť pokud zástupce brigády dostane pětku, tak tím sníží prospěch všem ostatním členům brigády, přestože oni by mohli dostat za své odpovědi jedničku. V roce 1932 přestala být brigádní metoda univerzální a vzdělávací systém se jí postupem času zřekl úplně. Přestože brigádní metoda výuky může být velice efektivní, jen to vyžaduje určité průvodní podmínky. Studenti musí být vnitřně motivováni k osvojování si znalostí a profesionálních návyků. Pokud tomu tak je, může být výuka postavena na samostatné práci studentů a jejich vzájemné součinnosti v osvojování si znalostí. V brigádě mají všichni zájem na tom, aby jejich úroveň znalostí byla co nejvyšší a proto si přitom vzájemně pomáhají. Učitelé při takovéto organizaci výuky jen řídí proces sebevzdělávání, který realizují samotné brigády a plní přitom roli poradců. Sebevzdělávání, organizované v souladu s psychologií studentů, je v porovnání s jejich výukou ve stylu v uvozovkách natloukání znalostí a návyků z vnějšku učitelem z hlediska svých výsledků efektivnější a brigádní forma výuky, jsou-li studenti motivováni se učit, takový výsledek zajišťovala. Navíc učební proces založený na brigádní metodě výuky také lidi připravoval k práci v kolektivu a nejen tak k nějaké práci, ale k práci orientované na výsledek jako takový, ne na nějaké. Formální ukazatele typu peněz, funkcí, odměn a tak dále. Tady ještě poznámka. Jestliže v prostředí studentů dominuje motivace získat atestaci nebo diplom o vzdělání místo motivace získat znalosti a návyky, jako takové, tak je k tomu formální získávání atestací a diplomů jen ponouká. Tak brigádní forma výuky zcela ztrácí svou funkčnost, neboť pětkaři v ní podrývají úspěch jedničkářů. Ti, co nemají zájem osvojovat si znalosti, úspěšnými studenty pohrdají a snaží se je využívat. Opisování, objednávka písemných a ročníkových prací kvůli získání zápočtu a tak podobně ale i efektivita individuální formy studia je podmíněna průvodními okolnostmi. Tím hlavním v ní je vymezení odpovědnosti za výsledek. Povinnost učitele musí spočívat pouze v přednáškách a předání studentům seznamu literatury a dalších materiálů pro samostatnou práci, ve vedení seminářů nebo laboratorních prací v souladu s učebním plánem a tématikou učebního kurzu. Odpovědnost za úroveň osvojení znalostí a návyků musí ležet výlučně na studentovi. Ještě jednou, odpovědnost za úroveň osvojení si znalostí a návyků musí ležet výlučně na studentovi. Ten poslední bod se musí prakticky projevovat v tom, že učitel bez jakýchkoliv negativních důsledků pro sebe a pedagogický sbor jako celek musí mít možnost známkovat tak, jak to skutečně podle jeho názoru studenti zasluhují. To znamená i nedostatečnými. A jak si poradí s tímto sníženým prospěchem, musí být starostí samotných studentů. Nízký prospěch třídy nebo skupiny nemůže být ukazatelem nízké kvalifikace a neprofesionality učitele, neboť není možné násilím učit ty, kteří o to nemají zájem. V Brežněvovské a postsovětské době se tento princip porušoval a porušuje se dál. Učitel je odpovědný za nízké výsledky studentů na základních, středních i vysokých školách. Pokud by učitel všechny známkoval podle jejich skutečných výsledků nízkými známkami, tak se to díky algoritmice fungování systému obrátí proti němu osobně a proti jeho pedagogickému kolektivu. Obzvláště to platí, platí pro vyšší odborné a vysoké školy. Pokud je nízkých známek příliš mnoho, tak za vyřazením neprospívajících studentů následuje snižování počtu pracovních míst učitelů. Studenti tak dobře vědí, jak jsou učitelé omezeni v možnostech známkovat je zaslouženými nedostatečnými, což jen maximálně umocňuje jejich drzost, neboť nejsou motivováni získávat znalosti. Stačí jim diplom. Nastavení systému tímto způsobem je dalším důvodem proto, aby ideologové reformování vzdělávacího systému a vedení ministerstva školství a vědy nesly odpovědnost za neefektivitu vzdělávacího systému podle paragrafu 275 Trestního zákonníku Ruské federace a vrátíme se zase zpátky, na výše popsaném vztahu k práci, který bolševismus pěstoval a šířil ve společnosti v leninsko-stalinských dobách, je významné to, že lidé chápali prospěch výsledku jejich práce jako takové pro celou společnost a tím pádem i pro každého z nich. To je skutečně důležité, a bylo by hloupé popírat, že svou roli v tomto šíření pracovní etiky společnosti svobodných lidí hrála i ta nechvalně proslulá státní propaganda. Takže po uznání této skutečnosti je zbytečné vyvolávat hysterii s ohledem na nepřijatelnost státní propagandy pro společnost svobodných lidí. Státní propaganda skutečně může být v rozporu se zájmy společenského rozvoje a vyvolávat u lidí znechucení a odmítání, ale může se také stát organickou součástí života společnosti, jedním z nástrojů napomáhajících společnosti společenskému rozvoji a v této své kvalitě je absolutně nezbytná. Otázkou jen zůstává, jak dosáhnout takovéto její kvality. Státní propaganda je potřebná, dokud existuje státnost, a to dokonce i v tom případě, kdy celá společnost dosáhla té jediné skutečné úrovně svobody, a všichni lidé v ní nevratně dosahují lidského typu struktury psychiky na začátku mladosti, disponují efektivní osobnostní poznávací a tvůrčí kulturou a mohou zastávat i řečské funkce, neboť společnost v civilizaci s rozvinutou technosférou může žít pouze na základě společenského sjednocení specializované odborné práce. Někdo se tedy musí ve vztahu ke kulturně své bytné společnosti i celému lidstvu prakticky celé věnovat práci na prvních etapách plné funkce řízení, zatímco jiní se budou věnovat jiným druhům činnosti. Tato okolnost vyžaduje, aby s cílem obnovy organické jednoty života společnosti ti, kteří se budou věnovat žréčské činnosti, informovali ostatní o svém pohledu na věc, o svém Aktuálních problémů společnosti a lidstva, o cestách a způsobech jejich řešení. A tato potřeba obnovovat organickou jednotu společnosti v procesu společenského rozvoje právě vede k tomu, že je státní propaganda v každém případě potřebná. A aby se stala organickou složkou života společnosti, musí být dosaženy následující podmínky. Sociálně významné problémy, které osvětluje propaganda, musí lidé vnímat svými smysly i rozumem jako reálně existující. Nesmí existovat sociálně významné problémy, které lidé svými smysly i rozumem vnímají jako reálně existující ale o kterých státní propaganda mlčí, jako by vůbec nebyly, nebo se lidi pokouší přesvědčit, že tyto problémy reálně neexistují a lidé jsou o jejich existenci přesvědčeni jen díky úspěšné práci těch či o něch sil vedoucích protilidovou či protistátní propagandu. Další bod. Cesty a způsoby, metody řešení sociálně významných problémů, které nabízí propaganda společnosti, musí být z hlediska života objektivně způsobilé, to jest, musí odpovídat objektivním zákonitostem všech šesti skupin, kterým se podřizuje život lidí. Jejich objektivní životní způsobilost musí být subjektivně lidmi uznávána což vyžaduje na jedné straně určitou úroveň rozvoje kultury v závorce znalostí a individuálního rozvoje členů společnosti a na druhé straně schodu samotné propagandy s dosaženou úrovní rozvoje kultury, v závorce všeobecně známými skutečnostmi a s úrovní individuálního rozvoje členů společnosti v závorce nebo sociálních skupin, na které je daná propaganda zaměřena. Poznámka Dokonce ani ideje, které jsou z hlediska života způsobilé, nebudou ve společnosti fungovat, jestliže jim lidé na základě svého sformovaného chápání světa správně neporozumí. Tyto dva podbody znamenají, že ve společnosti musí být rozšířeny určité představy o tom, jak je život lidí podmíněn objektivními zákonitostmi všech šesti skupin v jejich vzájemné součinnosti, aby se státní propaganda o tyto představy mohla opírat. A pokud tomu tak není, musí jí předcházet určitá osvětová práce. Poznámka. V tom se také ukrývá odpověď na otázku, proč koncepce sociální bezpečnosti existuje již celé čtvrtstoletí bez nějakých viditelných výsledků, to je v uvozovkách to bez nějakých viditelných výsledků. Obsah koncepce přesahuje rámec znalostí, které většině lidí zůstanou po absolvování středních i vysokých škol, takže nejsou schopni dát si dohromady její obsah s tím, co jim je známo. Rozšíření koncepce předpokládá jinou algoritmiku, ve které je každý další krok podmíněn efektivitou činů v předchozích krocích. Za prvé, přimět člověka k tomu, aby si uvědomil, že jeho v uvozovkách zbytkové znalosti nejsou dostatečné k tomu, aby vedl šťastný a komfortní život. A proto je v jeho vlastním zájmu a povinností vůči sobě samému, dětem i zbytku společnosti, aby si rozšiřoval svůj obzor, a to i prostřednictvím studia materiálů koncepce sociální bezpečnosti. Za druhé, samotná Práce jedince na svém vlastním individuálním rozvoji, a to včetně osvojování si materiálů koncepce, je prostředkem pro překonávání vlastní nespůsobilosti, popisované slovy: Co já sám zmůžu? Za třetí, propaganda těch či o něch činů v souladu s koncepcí sociální bezpečnosti v prostředí těch, kteří si ji osvojují a jsou schopni dát si její obsah dohromady se životem a objektivními zákonitostmi všech šesti skupin, kterým se podřizuje život lidí, rodin, sociálních skupin, kulturně svébytných společností, regionálních civilizací i celého lidstva. Neúspěch konceptuální politické strany jedinění je sjednocení, závorce hnutí cestou pravdy a sjednocení, při šíření KSB do politiky byl podmíněn tím, že se vedení strany soustředovalo především na třetí etapu, aniž by udělovalo dostatečnou pozornost prvním dvěma. A vrátíme se zase zpátky k základnímu textu. Teď je tady další bod, který se vztahuje k tomu, co je potřeba, aby se Propaganda stala organickou složkou života společnosti, takže musí být dodrženy následující podmínky. Ta první byla sociálně významné problémy, které propaganda osvětluje, musí lidé vnímat svými smysly i rozumem jako reálně existující. Další bod, nesmí existovat sociálně významné problémy. Dále pak cesty a způsoby, metody řešení sociálně významných problémů, které nabízí propaganda, musí být z hlediska života objektivně způsobilé. Další jejich objektivní životní způsobilost musí být subjektivně lidmi uznávána. A teď přidáme další bod, který jsme ještě nečetli. Propaganda musí být ve vztahu ke každé etapě řešení úkolů spojených s překonáváním vzniklých problémů i při snaze o jejich předcházení prováděna v předstihu, neboť pro účast při řešení úkolů spojených s překonáváním těchto problémů může být potřebné, aby si lidé osvojili znalosti a návyky, které nemají v okamžiku, kdy se s propagandou střetnou a Osvojení si znalostí a návyků vyžaduje určitý čas a úsilí a v řadě případů i státní organizaci příslušných vzdělávacích programů. V závorce, takže v propagandě musí být kladen důraz na nutnost osvojit si nové znalosti a návyky, neboť bez toho není možné dané problémy vyřešit. Další bod. Paralelně s propagandou je nutné pracovat na plánech zaměřených na vyřešení sociálně významných problémů. A tyto plány v sobě musí zahrnovat v předstihu prováděnou přípravu odborně způsobilých kádrů, které budou mít na starosti praktické řešení problémů osvětlovaných státní propagandou. Provedeme-li v chronologické posloupnosti v závorce druhá priorita z obecněných prostředků řízení lomeno zbraní analýzu toku událostí od vyhlášení sovětské moci na druhém všeruském sjezdu sovětů dne 7. listopadu 1917 a Leninova vystoupení na třetím sjezdu Ruského komunistického svazu mládeže do obnovy státu po vítězství nad hitlerovskou v uvozovkách Evropskou unii z hlediska různých vzájemně souvisejících aspektů budeme muset uznat, že bolševická státní propaganda výše uvedeným podmínkám pomlčka požadavkům v podstatě odpovídala a to dokonce i při tom, že do ní byrokracie vnášela formalismus, který byl bolševismu cizí, neboť trockisté se snažili zdravé ideje a podnikané kroky přehánět do absurdních rozměrů, aby tak zdiskreditovali bolševiky a nastolili v organizačních útvarech sovětské moci ničím neomezovanou zednářsko-marxistickou diktaturu. A také přitom, že byl bolševismus nucen vyjadřovat všechny své názory prostřednictvím v uvozovkách marxistického jazyka, který byl v mnohem pro život nespůsobilý což také podmínilo její efektivitu. Míněno té propagandy. Poznámka, liberální propaganda jejíž nedílnou součástí je lež pronášená buď přímo nebo ukrývající se v tom, co zůstalo nevyřčeno, těmto požadavkům ve své podstatě vyhovovat nemůže a proto je efektivní pouze z hlediska vytváření problémů, ale už ne z hlediska jejich řešení. Takže bolševická státní propaganda za prvé vnesla svůj vklad do toho, že Rus v závorce regionální civilizace mnohých národů přežila díky tomu, že dokázala vyřešit mnohé problémy zcela zbytečně vytvořené carskou v uvozovkách elitou a dynastií Romanovců a za druhé podílela se tak na rozvoji SSR i dalším rozvoji celého lidstva. Nejefektivnější státní propagandou je uvádění do života toho, co bylo dříve slíbeno udělat pro blaho národa, a to tak, aby to ve svém osobním životě pocítili všichni. To znamená, když jsou slova stvrzována činy. Ve vztahu k námi probíranému tématu pracovní etiky bolševismu se pro absolutní většinu pracujících příslušnou zpětnou vazbou stalo uvedení Národního hospodářství SSR. Po peněžní reformě 16. až 27. prosince 1947 do režimu progresivního snižování cen v míře rozvoje výrobního potenciálu, růstu objemů výroby a uspokojování potřeb lidí. Produkcí v plné schodě se základním ekonomickým zákonem socialismu a zákonem pánovitého proporcionálního rozvoje Vy z tabulka 21.4.4. A teď tady tedy ta tabulka je, pokud máte zájem, milí přátelé, najdete ji na straně 358 Základů sociologie 6 a nadpis u tabulky Dynamika změn indexu cen základního zboží v SSR v letech 1947 až 1952 uvedená v procentuálním poměru k základu, za který slouží čtvrté čtvrtletí roku 1947. Díky tomuto v uvozovkách nelidskému politicko-ekonomickému experimentu bolševiků byly v uvozovkách nejvíce postiženy ty nejvíce vysokopříjmové v závodce legálně vrstvy jak sovětské společnosti, tak i kriminálních kruhů, které byly na vnitřním trhu SSR za importní hedvábné punčochy, krajkové prádlo, kosmetiku a další přepichové zboží, za domácí delikatesy a auta nuceny Platit ceny několikrát dražší, než jak tomu odpovídal oficiální kurz rublu ve vztahu k importu a o mnoho více, než byla výrobní cena zboží ve vztahu k domácí produkci určené pro v uvozovkách elitářskou spotřebu. No a díky tomuto jejich okrádání v uvozovkách okrádání nespravedlivým sovětským státem, který neuměl docenit jejich talent, státní rozpočet Sovětského svazu pokrýval část nákladů spojených se snižováním cen výrobků masové spotřeby, čímž se zvyšovala životní úroveň absolutní většiny obyvatelstva, včetně samotných pracujících. V tabulce nebyly uvedeny domácí spotřebiče, lednice, televize, rádia a gramorádia, pračky, osobní automobily a tak dále. Jde o nepřímý projev té okolnosti, že priorita rozličných potřeb lidí a společnosti se liší. A v té době Národní hospodářství SSR pracovalo na uspokojování potřeb, které měly tu nejvyšší prioritu pro absolutní většinu obyvatelstva v porovnání s uspokojováním potřeb s ohledem na domácí spotřebiče, pro jejichž masovou výrobu byl nedostatek kapacit a jejichž hlavními spotřebiteli byly nejvíce vysokopříjmové skupiny obyvatelstva, které bez tak nikdy nepoznali chudobu a špatné životní podmínky ve kterých žila většina obyvatelstva státu. Poznámka, na internetu se můžete setkat s porovnáním životní úrovně v USA a SSR ve 30. a poválečných letech jejichž autoři viní z chudoby bolševiky. Kdyby byli čestní a ti, kteří těmto jejich výkladům přikivují, nebyli slaboduší, tak by k takovým závěrům o vině bolševiků nikdy nemohli dojít, neboť z těchto svých v uvozovkách porovnání bojovníci s bolševizmem vynechávají následující okolnosti. USA na svém území nezakusili válku od roku 1865, kdy u nich občanská válka skončila vítězstvím seveřanů. Tato občanská válka navíc nebyla vedena ani jednou ze stran s cílem úplné nebo téměř úplné likvidace protivníka. Takové likvidační války byly ze strany USA vedeny pouze proti Indiánům a dalším v ovozovkách lidským nedodělkům podle jejich názoru, například ve Vietnamu, Iráku a Afghánistánu, také se to pokoušeli uplatnit proti sovětskému Rusku v průběhu intervence v době naší občanské války a teď proti tomu, SSR vznikl na ruinách ruského impéria, už tak zaostalého, které navíc od druhé poloviny 19. století až do svého krachu za USA stále více zaostávalo ve všech významných sociálně ekonomických i sociálně kulturních ukazatelích a od roku 1914 do roku 1945 Rusko přestálo tři války vedené s cílem likvidace národů na jeho území. První světová válka 20. století, občanská válka a intervence, Velká vlastenecká válka, které zasáhly do jeho nejosídlenější a z hlediska infrastruktury a ekonomiky nejrozvinutější regiony. Teď zase další aspekt. Kvůli velké depresi, kterou v USA účelově a v podstatě pro nic za nic zorganizovali jejich pohlaváři, v podmínkách liberálně ekonomického modelu zemřelo více lidí než kvůli všem přehmatům kolektivizace a rozkulačování v SSR. USA se dostávaly z velké deprese až do začátku druhé světové války, kdy jim mnohonásobný nárůst objemů vojenských objednávek. V v průběhu této války umožnil překonat strukturní disproporce a nezaměstnanost z doby v uvozovkách Velké deprese. S ohledem na kvalitu všeobecného vzdělání a obecné dostupnosti vysokoškolského vzdělání USA od konce 40. let za Sovětským svazem zaostávaly. A teď zase proti tomu, Tempa ekonomického růstu a sociokulturního rozvoje SSR byla nejvyšší na světě po celou epochu bolševismu. K jejich katastrofálnímu propadu došlo až s nastolením korporativní diktatury byrokracie po státním převratu v roce 1953. Teď zase další bod. Pro ekonomiku USA byly charakteristické dva nešvary, vyplývající z mravnosti jejich vládnoucí elity a podmíněné mravností jejího chápání světa a politiky. Okrádání států zaostalých ve vědecko-technickém a ekonomickém ohledu prostřednictvím liberálně buržoázních principů organizace mezinárodního obchodu a osobitostí cenotvorby na trzích v liberálně tržním ekonomickém modelu. A druhý bod, Závody ve zbrojení pod jakoukoliv záminkou, což je prostředek potřebný pro likvidaci strukturních disproporcí vznikajících v ekonomice kvůli vědecko-technickému pokroku, který umožňuje zajistit relativně nízkou úroveň nezaměstnanosti a stabilitu v uvozovkách spotřebitelské společnosti. A oproti tomu zase SSSR, pro SSR bylo charakteristické fakticky nevratná pomoc národům, které vstoupily na cestu osvobozování se od útlaku světového, západního, buržoázně liberálního imperialismu. To byla komponenta globální politiky SSR, což odčerpávalo zdroje, které mohly být využity pro řešení úkolů vnitřní politiky. Závody ve zbrojení vnucené západem Sovětskému svazu, které odstartoval Churchillův projev 5. března 1946 a v uvozovkách studená válka, jež potom následovala, zpomalovaly rychlost řešení úkolů, zvyšování ekonomické životní úrovně obyvatelstva SSR a společenského rozvoje. Ale dokonce i navzdory těmto okolnostem, tak přehlíženým liberáli, by další pokračování politiky bolševismu vedlo k tomu, že by se Sovětský svaz stal pro celé lidstvo bezvýhradným lídrem a učitelem ve věci civilizačního rozvoje. Jenže státní převrat v roce 1953 vedoucí k nastolení korporativně byrokratické diktatury a skutečnost, že se tomu lidé nebránili, to vše vedlo k tomu, že tato možnost nebyla ve 20. století realizována. Život v Sovětském svazu v té době nebyl ze spotřebitelského hlediska snadný a bezesporu byl horší než život té části obyvatelstva zvané v USA střední třídou, jestliže to srovnání provádíme v poválečném období a ne v době v uvozovkách Velké deprese, jejíž statistika úmrtnosti dosud podléhá utajení. Ale byl zajímavý a radostný pro ty lidi, kteří žili a pracovali na základě svého svědomí a pro které nebyly v uvozovkách velcí kombinátoři typu Ostapa Bendery a Pavla Ivanoviče Čičikova žádnými modlami ani vzory k napodobování. Konec poznámky a vrátíme se zase zpátky. Já vezmu ještě jednou celý ten odstavec. V tabulce nebyly uvedeny domácí spotřebiče, lednice, televize, rádia a gramorádia, pračky, osobní automobily a tak dále. Jde o nepřímý projev té okolnosti, že priorita rozličných potřeb lidí a společnosti se liší a v té době Národní hospodářství SSR pracovalo na uspokojování potřeb, které měly tu nejvyšší prioritu pro absolutní většinu obyvatelstva, v porovnání s uspokojování potřeb s ohledem na domácí spotřebiče, pro jejichž masovou výrobu byl nedostatek kapacit a jejichž hlavními spotřebiteli byly nejvíce vysokopříjmové skupiny obyvatelstva, které bez tak nikdy nepoznaly chudobu a špatné životní podmínky, ve kterých žila většina obyvatelstva státu. Až jsem, jsme předtím dočetli, a teď pokračuji. Tenkrát byly všechny tyto vyjmenované věci v uvozovkách luxusem. Další rozvoj národního hospodářství a navyšování jeho výrobních kapacit nevyhnutelně vedly k tomu, že se v plné schodě se základním ekonomickým zákonem socialismu dřívější v uvozovkách luxusní zboží postupně měnilo ve zboží masové spotřeby a tempa růstu výroby v SSR a to i díky růstu produktivity práce, Byly v té době nejvyšší na celém světě zásluhou stále více se rozmáhající pracovní etiky společnosti svobodných lidí a z hlediska řízení díky vysoce odbornému kombinování státního plánování a podnikatelské iniciativy různých výrobních i spotřebních družstev a kolchozů v jednom makroekonomickém systému, takže se objemy produkce i služeb poskytované občanům Sovětského svazu na základě jejich potřeb neustále rozšiřovaly prostřednictvím společenských fondů spotřeby. A teď k těm kolchozům. V leninsko-stalinských dobách bylo výrobní i spotřebitelské družstevnictví důležitým a dynamickým sektorem sovětské ekonomiky a zlikvidováno bylo až v poststalinské době partajně byrokratickou tyranií v čele s NS Chruščovem. V roce 1959 byl veškerý družstevní majetek vyvlastněn a tvůrčí iniciativa byla buď vytlačena do kriminální oblasti meloucháři, Kšeftaři a tak dále. Zase dobře známe od nás, ze socialistického Československa. Nelegální podnikatelé, lomeno kapitalisté sovětské epochy nebo nenacházela své uplatnění, což v souhrnu s dalšími způsoby byrokratického zneužívání moci a nekompetence, vedlo k pádu efektivity ekonomiky SSR VIS. A.K. Trubicin o Stalinovi a podnikatelích. Teď jsou tady internetové zdroje na ruské servery, anebo družstevnické hnutí v SSR v období administrativně direktivního systému řízení bez uvedení autorů a zase internetový zdroj. A my se vrátíme zase zpátky k základnímu textu. A tady skončíme, protože je ukončena určitá jedna část a my už máme málo času, jenom vás ještě nabnadím na příště. Přímo opačný postoj v porovnání s tím, jaký zaujímala státnost k iniciativám vznikajícím ve společnosti v epoše bolševismu, leninsko-stalinských časů. Projevuje postsovětská státnost jeden z charakteristických příkladů, a teď následuje určitý příklad a případ, ale to si necháme už na zítřek, protože dnes bychom to rozhodně nestačili dočíst. Tak ať to máme příště, to znamená zítra, pěkně ucelené. Vážení a milí přátelé, já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji krásné odpoledne. Dáme si písničku a tak jako vždycky následuje Letem světem internetem.